Dneska jsme si připravili další video, což bude House Prahy, hlavně teda ze sekáče. Ještě tady mám na posteli a bude to i z Primarku, tam mám dvě věci, myslím. A to je všechno, protože točili jsme totiž v Praze záběry z druhého vlogmasu, který budeme vydávat. Mimo to jsme si hodně docela nakoupili v obě, takže udělám takovýhle zase rozdělený jakoby video, kde každá ukážeme to, co jsme si koupili. Takže jako první tady mám, je to teda z Genesisu, a jako první tady mám tady to sako, který je černobílý. Tady s těma zlatýma knoflíčka. Mám k tomu i tu čelenku, to se k tomu úplně hodí, to je přesný. Takže to je první. Dál tady mám tuhle tu bundu, která je teda hodně teplá. Já jako mám hodně bund, ale tady můžete vidět za mnou, ale tam jsou jenom saka. Takže tady z toho je fakt hodně teplá bunda. A ta je takhle na zip. A má tady ten límeček obrovský. Dál tady mám tohleto šedý sako, který si nejdřív zkoušela Sapča a chtěla ho vrátit, jsem ráda, že jsem si ho všimla. Je to teda Stradivarius, to je kabát a já žádný šedý kabát nemám, takže jsem ho samozřejmě hned vzala. Jinak mám na sobě tady to pyžamo od bráchy. Dneska jsem v tom byla i ve škole, protože jsme byli na jízdách na autoškole. Musela jsem stávat v 5 ráno a jeli jsme rovnou potom do školy a já jsem prostě nechtěla se oblíkat v 5 ráno, tak jsem si sakra vzala pyžamo a šla jsem do školy v pyžamu prostě. A myslím si, že je to v pohodě někdy prostě si dát voraz a do té školy se nepřipravovat tak extra, nemusíš se furt malovat a dělat si vlasy, jak to dělám každý den. Někdy taky to chce se na to vykašlat a trochu se radši jde prospat, i když teď jsem se teda neprospala, ale jdeme dál. Poslední věc se sykáčem a já si fakt přeju, abyste si mohli teď na to šáhnout, protože je to fakt příjemný. Je to tady to triko s dlouhým rukávem, nebo takový lehký svetřík. Já mám takový růžový už jeden, ale bílej nemám a já hrozně rád nosím bílou barvu. Značka tady. Já jsem si chtěla koupit nějakou bundu, což se mi povedlo. A tady to je takový bonus. Tak tady to bylo všechno z Genesisu. Pak tady mám ještě Primark. A tam tady mám jenom tyhle ty klapky na uši a boty. Boty tady nemám, takže vám dám tady záběr na ně, protože já jsem potřebovala taky boty bílý na maturák k šatům. Takže jsem prostě narychlo došla do Primarku jenom. A taky jsem tam uviděla tyhle ty klapky na uši. Jak jsem říkala, tak miluju bílou, k tomuhle úplně ideální. A je mi furt zima na uši, vždycky je mi docela jako jakž tak teplo, ale na uši je mi vždycky zima a mám jenom jedny klapky na uši, takový podzimní, tak jsem si chtěla udělat radost těmahle. Přijdou mi takový hrozně velký, ale jsou hezký. No a za mě je teda tady to všechno a teď asi ukáže to svoje sába. Ještě dneska jsem si pro vás připravila teda nějaký haul z té Prahy, kdy jsme s Týnou něco nakoupili, takže vám to teď ukážu, co máme. Takže první, to je nějaký kabát.
Takhle nějak to vypadá teda. Potom další kabát jsem takhle koupila. Ten vypadá teda takhle nějak. Pak tady mám tuhle vestu. To se mi teda líbí. Vypadá teda takto nějak. To se mi líbí. A poslední, co jsem koupila, myslím, tak jsou tyhle kalhoty obyčejný. A tím je to teda pro dnešek asi všechno. A jinak ty věci si teda nechávat nebudu. Už jsem je stihla dát na Vinted, všechny, myslím. Jo, všechny tam jsou, takže kdyby se vám něco líbilo, tak se tam jděte mrknout a kupujte, objednávejte, už to znáte. A budu se teda těšit u dalšího videa.